dvě osobnosti, jedna na straně, která je dramaturgyní, scénáristou, která vlastně vytváří prostor pro to, aby vznikaly filmy, a potom vynikající režisér, pan profesor Jiří Svoboda, za kterou stojí obrovská kinematografie. Já jenom jednu poznámku, když někdo z vás sleduje, co se třeba děje na FAMU a celé ty peripetie a zvraty, tak pan profesor tam vyučoval dlouhou dobu, a co bylo sympatické, že vlastně studenti si nesmírně vážili pana profesora, protože vždycky říkali, že za ním něco stojí a tudíž má právo hovořit. To je právě takový ten rozdíl, že někdy jako samozvaní lidé, kteří chtějí rozhodovat o věcech a za nima nestojí dílo, tak vlastně nemají tu oporu, nemají tu zpětnou vazbu. Tak pane profesore, paní dramaturgyně, srdečně vás tady vítáme. Já vám předám mikrofon, vy nebudete asi promítat, vy budete jenom hovořit. To před studenty nemůžeme říct, anebo jo, poličtíme vás. Přestože přijeli z Prahy, tak jsou to lidé, kteří chybují, a zapomněte, řekněte to, vy to nebylo, že vás pomlouvám, řekněte to. Já jsem zapomněl, já jsem vzal jinou tašku, než tu, které jsme měli právě připravené, oba dva nějaké i texty, i teda nějaké prezentace. Ale já myslím, že právě ta vizualizace, pozveme vás slovu, ale ta vizualizace právě teďka bude o to imaginativnější, že si budeme představovat, co vlastně chcete říct. Takže pan profesor má všechno uloženo v té hlavě, vůbec nechápu, jak se mu to tam všechno vejde. No, uvidíte sami. Jestli vás mohu usadit tady, nebo chcete? Dobře, pojďte sem. Chcete k vodě? Pojďte, ne, určitě, posaďte se. A já vám dám jeden mikrofon, který si budete předávat. Že? Ještě, my jsme se domluvali s panem profesorem, byli bychom velmi rádi, aby ta témata nebyla úzce specializovaná, to znamená, ať tady vzniká prostor pro vás. A pan profesor říkal, že ano, bude hovořit velmi obecně, mimo jiné na téma manipulace prostřednictvím filmů, obrazů a tak dále, médií a tak dále. Takže předávám mikrofon. Děkuji, dobrý den, dámy a pánové. Já jsem, protože se mi zdá, kolega tady přednášel téma mistra Jana Osta. Já jsem teda natočil toho Jana Husa s Hátkem a samozřejmě, že ten film byl dražší. A snad jenom pro poznání toho, že česká národní povaha je taková velmi složitá, tak jeho blízký přítel Páleč, Husův blízký přítel, který velmi vyznával Wyclefa a ve sporech s Němci na univerzitě zastával radikální stanoviska, jel se obhájit před papežem do Říma, ale byl lapen cestou a rok vězněn a vrátil se jako změněný člověk. Byl to největší antihusův žalobce u soudu v Kostnici. Tak to je, také se nikdy už nesměl do Čech vrátit, protože patrně by přišel ze strany Čechů, by přišel tvrdý trest. Zajímavé je také, že ta církev byla v té době úplně rozvrácená, protože nebyl jeden papež, ale byli tři papežové. Jeden papež sídl v Avignonu, druhý v Římě a třetí byl zvolen na Pisánském koncilu, přičemž ten poslední vlastním jménem Baltazare Cossa byl známý naprosto nemravným životem, byl je označován za piráta. Na Kostnickém koncilu byl vystupoval jen chvíli jako papež, pak byl uvězněn a byl uvězněn ve stejné věži, v jaké byl před ním uvězněn také Jan Hus. Jeho tedy jméno
církevní, jak se vždycky si berou nějaké jméno, nepoužívají vlastních jmen ty papežové, tak jeho jméno bylo na staletí vymazáno se jmen papežů a teprve ve 20. století Jan 23. Jak se původně tedy Baltazar Kosa nechával jmenovat, tak teprve ve 20. století Jan Pavel II. To jméno znovu přijal. Do té doby ta staletí bylo to jméno vlastně jako zhanobení církve bylo zapomínáno. Já ale bych rád, abych zůstal u filmu, protože točím filmy a abych nevyprávěl o Husovi nebo o Rašínovi, byť je to jistě zajímavé, tak já jsem spíš přijal tu výzvu, která byla v jednom z materiálů, který jsem z univerzity dostal, kde se psalo o otázkách manipulace v dějinách a s dějinými materiály. Zajímavé je, že ta vizualita je obecně, pokud jste četli takový speciální spis strukturalisty od 50., 60., 70. let, Rolanda Bartha napsal takovou studii o fotografii a tam on říká, že fotografie na rozdíl od psaného textu je evidence, to znamená, že člověk se k tomu, že vnímá daleko větší svými smysly, daleko větší rozsah informací než třeba čtením nebo jinými smysly, takže téměř 80% informací vnímá očima. Takže jistě lze nějakou událost popsat v textu, ale ta důvěryhodnost je od počátku věnována spíše právě té vizualitě. To je vidět zejména už v 18. století, kde se objevuje samozřejmě, že se jedná o mystifikaci, kdy to objevuje se teda Laterna Magica a jsou promítány slejdy tou kouzelnou lucernou jako představení a je tam ku příkladu popisován v literatuře jeden slejd, na kterém je vražda jednoho z vůdců, Jean-Paul Maratta, jednoho z vůdců Velké francouzské revoluce a Charlotte Gordajové, která ho ve vaně ubodala. A oni měli ten projektor, čili tu Laternu Magiku, měli pohyblivou, takže ona se blížila zezadu k tomu plátnu, takže byl to už vlastně jakýsi zárodek filmu a ve chvíli, kdy byl ten obraz nejblíž, tak zhora na něj vystříkla červená barva, jako propíchla ta Charlotte Gordajová. A v textech je obecně psáno, že v těchto chvílích lidé křičeli jako úzkostí, strachem, odporem, protože to považovali za jakousi skutečnost. Tenhle jev se opakuje, jenže my jsme stále otrlejší, takže se musí vymýšlet stále otrlejší a brutálnější způsoby zobrazení. A myslím teďka filmového, to zobrazení je na obrovských plátnech, není v tom formátu 4:3, ale je na velkoformátových plátnech. Ten obraz je zářivý, velmi kompaktní a v současnosti vlastně v kina jsou ozvučena zvukem 7.1,
čili 7 reproduktorů vás obklopuje a jeden je ten subwoofer, který vysílá vlny o nízkém kmitočtu a vlastně způsobuje to též, co způsobují, když jdete třeba na nějakou kapelu, tak oni mají ty subwoofery, které jsou mimo oblast slyšení, ale nicméně ty nízké kmity, které se pohybují kolem 30 a méně herců, tak vyvolávají v člověku takovou tu tíseň, ten tlak na prso. Ale tím si říct jenom, že se snaží ta kinematografie být stále iluzivnější, stále víc útočit na smysly a blokovat přemýšlení o tom, co vlastně na plátně vidíte. Čili jestliže kdysi existují ty první knížky o teoretické, o filmu, tak zejména v Evropě se knížky jmenují Film je umění, ku příkladu Arnhem, napsal takovou knížku, tak dneska bychom mohli říct, že film je zábavou. Zábavou, která vlastně je amerikanizovaná, protože ve Spojených státech ty první filmy a jejich návštěvnost byla způsobena tím, že na zlomu 19. a 20. století byla obrovská migrace do Spojených států z různých zemí a ti lidé neuměli anglicky, takže nemohli číst romány. Divadla samozřejmě byla jednak řídká, jednak to bylo finančně pro ty nižší vrstvy nedostupné. Zatímco film poskytl teda těm lidem, celým rodinám to poskytl zábavu, protože jeho výroba tehdy byla levná, vznikají také převážně grotesky. David Wall Griffith, o kterém tady mluvil kolega, vlastně byl jeden z prvních, nebo úplně první, kdo se pokusil o takovou uměleckou fresku. Tady byla citována Intolerance, on předtím natočil film Zrození národa, který byl neméně slavný, protože předcházel tedy před Intolerancí. Byly tam uplatněny vlastně všechny filmové, nebo řada filmových prostředků, které se používají dodnes. A ten film dneska není zveřejňován, nebo není mu jaksi přisuzována taková sláva jako právě tomu druhému filmu Intolerance, z prostého důvodu, že Griffith byl Jižan a zobrazoval útok Černochů na Bělochy, na farmě, který chtějí povraždit a vypálit a objevil ten křížový střih, to znamená, že přijíždí kavalérie, která je povolána jedním z těch osadníků bílých a která nakonec zasáhne ve prospěch jejich. Takže to byl jeho první film, on byl sám divadelník a chtěl film proměnit v umění. Pravdou je, já jsem tedy mluvil o Laterně magice a zvyšovala se poptávka po vizualizaci. Ta poptávka se zvyšovala zejména proto, že přišla velká buržoazní revoluce, která říkáme i buržoazní proto, protože buržoazie vlastně porazila ten stavovský systém a uvolnila zejména v Anglii, aby získala dělníky pro manufaktury, tak prorazila ten systém do té doby, že ten, kdo ovládal určité teritorium, tak mu patřili vlastně i ti lidé, kteří na tom teritoriu byli, čili oni se nemohli dobrovolně někam odstěhovat. Ta buržoazní revoluce spočívala v tom, že potřebovali ty lidi do těch manufaktur,
že vlastně mohli se stěhovat lidé kamkoliv do aglomerací zárodků měst, kde chodili do práce. Co to ale způsobilo? Ti lidé tradiční společnosti tak měli velké, nemáme žádné zážitky, tak jsme mrtví. Zážitky prostě potřebujeme pro svůj život, abychom je nějakým způsobem hodnotili, přehodnocovali, vytvářeli si z nich určité mýty, fantazie. A náhle v těch městech ta města byla stereotypní, ta práce byla naprosto stereotypní, na rozdíl od té společnosti předcházející, která umožnila lidem, aby se zabývali okolím, aby se zabývali přírodou, přírodními jevy. To přetrvávalo velmi dlouho, třeba můj otec ještě vyrůstal na venkově a byl schopen podle večerní atmosféry, tak byl poměrně lépe než meteorologický ústav schopen říci, jaké bude druhý den počasí. Čili ti lidé chtěli jiné zážitky, chtěli tedy ty zážitky především vizuální. No a protože, jak říká ten teoretik Barthes, tak ta fotografie, nebo především fotografie, se stává jakousi důvěryhodnou evidencí. A jejím ale inherentní schopností je stát se manipulací. Čili já říkám kacířskou myšlenku, kterou do jisté míry tady kolega řekl, byť ne tak tvrdě jako já říkám, neexistují žádné dějiny, jenom převyprávění dějin. Každý z nás něco vypráví. A to nejsou žádné dějiny, protože většinou věcí nevíme. Už portrét Husa, jak kolega řekl, je 120 let nebo 140 let po jeho smrti. Ten člověk nikdy Husa neviděl. Hus, který je zobrazován Brožíkem a dalšími, tak je z vousy. Až teprve ten obraz v kodexu je Hus bez vousů. Samozřejmě, že nemohl být katolický kněz, on byl katolický kněz Hus. Nemohl mít vousy. To je prostě licence. A je tedy vidět, že manipulace prostřednictvím obrazu je k ní vždycky ten, kdo to tvoří, nebo ti, kdo to platí, jsou k ní náchylní. Konec konců velký filozof a myslitel Orwell řekl, kdo ovládá současnost, chce ovládat minulost. A kdo ovládá minulost, ovládá budoucnost. To znamená, že ten, kdo momentálně má moc, tak převypráví ty dějiny tak, jak je potřebuje, aby má na to samozřejmě ty, kteří to provádějí, to převyprávění, a vypráví prostě ty dějiny jinak, než se vyprávěly doposud. A ty dějiny budou vyprávět další, je budou vyprávět jinak podle toho, kdo bude tu moc držet. To Orwellovo pravidlo bych dokumentoval velmi snadno, ku příkladu na dvou fotografiích známých. A je to z války v Tichomoří, kde je takzvané vztyčování americké vlajky při dobytí ostrova Iwo Jima. Nejde o autentickou fotografii, byť za ní byla po dlouhá léta považována, ale jakýsi plukovník americké armády si vyžádal, aby byla ta fotografie vytvořena. On chtěl původně pro něj samého,
Takže oni šli, sebrali cestou nějaké vojáky a tam někdo sformoval to, ty lidi, jak se mají postavit na tu skálu, vyfotografovali je s tou americkou vlajkou a ta fotografie vstyčování vlajky na ostrově se stala vlastně jakoby atributem historie dlouhou dobu, než vlastně se začal ten obraz, začali se nacházet totiž vojáci, v podstatě myslím, že dneska je jich asi 80% z těch, já nevím kolika, 11 je identifikováno, kteří lidé to byli a část z nich ještě potom dlouho žila a tak dále. Stejným způsobem ale můžeme mluvit o vstyčování na konci druhé světové války, o vstyčování sovětské vlajky na Reichstagu. Ani tato fotografie není autentickým záběrem. Byla teprve o dva dny později, tak byla fotografem, který byl potom zapomenut, tak byla naaranžována s vojáky a byla dlouho považována za autentickou. Můžeme si říct, jak si zopakovat, to, co objevil vlastně první, řekl bych, tu manipulativní schopnost filmu a fotografie, tak byl asi Lenin, který řekl, ze všech umění je nejdůležitější film. On tím samozřejmě vůbec nemyslel nějaký umělecký film. On tím myslel film propagující myšlenky vznikajícího Sovětského svazu, které byly snadno potom šiřitelné i vůči negramotnému obyvatelstvu, protože to potřebovalo stán velmi jednoduchý projektor. Zajímavé je, že na 10. výročí vzniku Velké říjnové revoluce, tak na 10. výročí natočil hraný film, jeden z velikánů kinematografie, Sergej Michajlovič Eisenstein, a protože nic z toho už nebylo po těch 10 letech tak, jak to bylo tehdy, tak to točil samozřejmě z komparzisty, ten útok na Zimní palác. Zimní palác nebyl Zimní palác, ale točil to někde úplně jinde. A jak se to tak promítalo společně s hranými filmy a tak dále, a s dokumenty, protože ten dokument neexistoval, tak se to promísilo a ten Eisenstein to natočil tak věrohodně, že po 10 až do 60. let se všichni domnívali, že je to dokument o dobývání tedy toho Petrohradského paláce. Teprve v 60. letech jeden z kritiků mladých objevil vlastně, že je to sekvence z Eisensteinova filmu. Já říkám, že neexistuje, a snadno to prokážu, že neexistují žádné dějiny. Neexistují dějiny, protože víte, že ku příkladu na Václavském náměstí je na koni sedí Václav, kníže země české, je tam ve zbroji, zdá se, že velmi intenzivně bojoval, pokud já vím, tak bojoval jednu bitvu, tu prohrál a pak ty voly dal těm Němcům. Čili šel do kompromisu. Potom vidíte, že tento symbolický akt, to znamená to, že se podrobil bez boje, že se podrobil, tak využívá třeba německá, potom nacistická ideologie, protože pokud jste si všimli, tak Reinhard Heydrich jako říšský protektor přijíždí do Čech právě na výročí svatého Václava. A také svatováclavská orlice byla největším protektorátním vyznamenáním, protože on nikdy nebojoval. Na rozdíl od Husa, ta husická tradice byla potlačována.
Čili potom se to obrátilo a všichni začali zejména stotožňovat Husa s husitstvím. To znamená učinit z Husa sociálního reformátora. Hus nebyl sociální reformátor, on chtěl reformovat církev. On nechtěl zrušit církev a on nebyl Luther, aby zakládal jinou církev. Čili především v podání Zdeňka Nejedlého, později tedy ministra kultury, byla ta husická doba byla a Hus byli glorifikováni. Dnes vidíte, že Hus je, byť bylo 600 let od jeho upálení, takže to vlastně vám i většině vašich vrstevníků je to lhostejná postava. Byť bezesporu to byl velký Čech, jeden z mála velkých Čechů, který položil za svoje přesvědčení život a byť jakousi šanci odvolat měl, tak se ukazuje, a to je třeba samozřejmě také připomenout, že jemu nabízeli, že když odvolá, takže ho odvezou do nějakého horského kláštera, kde bude moci bádat, ale nebude moci kázat lidem a tak dále. Čili poznal to na své vlastní kůži jeho přítel a následovník Jeroným Pražský, který byl uvězněn ještě v době, který vezl poselství z Čech do Kosnice a byl cestou chycen, uvězněn. A za také mu bylo slíbeno, když řekne o Husovi, že po jeho smrti, že to upálení bylo regulérní, že to bylo výborné, tak on ve strachu před upálením to udělal. Avšak jenom to trvalo, ta jeho ne svoboda, byly mu zmírněny podmínky vězení, tak to trvalo pouze asi 2 měsíce. On potom pochopil, že ho obelhali a když ho pozvali na koncil, aby tam zase něco řekl, tak aby tam něco řekl o Husovi jaksi posměšného, tak on se zmužil a řekl, že Hus byl svatý muž, který byl věrný Kristu, a Jeroným Pražský rok po Husovi byl v Kosnici upálen. My máme také pocit, že Kosnický koncil se konal proto, aby soudil Husa, to vůbec není pravda. Ten Kosnický koncil hrozil ustavičně rozštěpením církve a řešili tam otázky teologické, řešili také otázky, jak se zbavit toho trojpapežství, kterého papeže vlastně uznat za skutečnou hlavu církve. A popsal to krásně spisovatel Jan Procházka v jedné takové povídce, jak vždycky za tím předsedajícím koncilu přijde člověk, který se stará o ten provoz a říká, eminence, je tady ještě ve vězení, ten Hus je tam zakovaný do těch, a ten mu říká, co Hus, jaký Hus? No ten Hus z Prahy, co tady, a ten říká, je Husem z Prahy, tady se teď řeší, kdo vlastně bude patřit, které diecezi bude patřit, jaký majetek, tady neřešíme nějaký jak si vede. Pak přijde po druhé, a říká, prosím vás, pořád tady máme v tom vězení toho Husa, on nám tam asi umře, kdo je to Hus pořád, ale to je z Prahy ten rebel, a on říká, prosím vás, jděte s tím někam, tyto papeže jsme zavřeli a to do Avignonského toho neuznáme, uděláme to úplně jinak a jde nám o ty dieceze, jaký budou mít majetek, jak se ten majetek bude dělit, a když přijde po třetí a řekne, eminence, je tam pořád zakovaný v železech ten Hus, tak on řekne, už tím neotravujte a upalte ho. A
tak to převyprávěl tu historku spisovatel Jan Procházka. Já bych ještě u jednoho se zastavil, u jednoho bodu, který svědčí o tom, že žádná historie neexistuje, ale existují jen její interpretace. Ku příkladu otázka bitva na Bílé hoře. Co byla bitva na Bílé hoře? Byla porážkou českého národa, českých stavů a nastolení habsburské monarchie, která od té doby až do vzniku republiky vlastně utlačovala Čechy. Bylo to tak? Ano, to se tradovalo a jistě se to v historii traduje často i dnes. Ale Petr Pithart, když si přečtete jeho knížky především z exilu, tak píše naopak, že ta bitva na Bílé hoře umožnila příliv kultury do barbarských Čech, že se tady objevili teda Italové, kteří sem přinesli krásnou architekturu a tak dále. Čili vidíte, že jsou různé interpretace stejné události a stejné doby, ale ty interpretace jsou diametrálně jiné. A teď záleží na tom, k jaké pravdě my se přichýlíme. A i historici se každý přichýlí k trochu jiné pravdě, jak to vlastně bylo. Takže to je mé, já jsem to, nedávno jsem byl v rádiu s nějakým panem docentem přes historii z Karlovy univerzity a když jsem vyslovil tuto větu, žádná historie neexistuje, existuje jenom to, jak jí kdo vypráví, tak redaktorka, kterou to pobouřilo velice, tak říkala, no a co vy, pane docente, co tomu říkáte? Co tady říká pan profesor? A on řekl, no, on to říká velmi radikálně, ale v zásadě lze říct, že je to pravda. Já bych samozřejmě tomhle pokračovat, zejména v tom, jakým způsobem třeba film se stává od času, kdy začal být využíván k propagandě v Rusku po revoluci, později obdivoval křižník Potěmkin Eisensteinův jako filmové veledílo, obdivoval Goebbels a chtěl jako tehdy minister osvěty a kultury a vlastně ten, on miloval film, tak chtěl, aby bylo natočeno něco tak emocionálně silného, jako natočil Eisenstein. Posléze konec konců ta sovětská i česká propaganda ve filmu, když se podíváte na filmy třeba Krejčíka, myslím tady tu, je to o kolektivizaci takový film, tak byly to filmy, které byly propagandistické. To nějaký čas bylo obtížné, protože tady byl státní film. V Rusku byl státní film. Bylo to trošku obtížné v těch Spojených státech, takže vidíte, že v době války ve Vietnamu, rovněž si vzpomeňte na fotografii děvčátko utíkající z vesničky My Lai. Je to fotografie, která vlastně se stala symbolem války ve Vietnamu a symbolem odporu proti válce ve Vietnamu. A v té době řada režisérů, mimo jiné třeba Oliver Stone, dnes zatracovaný u nás zejména kvůli tomu, že dělal nějaké rozhovory s Putinem, tak on bojoval ve Vietnamu a natočil dva velmi slavné filmy, které jistě přispěly k té rezistenci vůči válce ve Vietnamu. A to byla Četa a to bylo zrozen 4. července. Jak čas pokročil, tak zejména v 90. letech si instituce americké začaly uvědomovat, že mohou ovládat ten film a interpretovat věci úplně jinak. A že ty filmy bude financovat Pentagon přes nějaké prostředníky. A tak vznikají škváry typu
filmu, který dostal asi 7 Oscarů, natočila ho v době, kdy dokončil Avatar, tak ho natočila jeho bývalá manželka, jmenuje se to Buď smrt číhá všude, nebo Nebezpečí číhá všude. Je to o hodných amerických vojácích, jak v tom Iráku chodí po těch ulicích a jenom se starají o to, aby se nikomu nic nestalo, zatímco ty bídáci, místní obyvatelé, po nich občas střílejí ze střech. Ona pak natočila ještě další propagandistický film s velkým nákladem o tom známém teroristovi a o jeho dopadení Bin Ládinovi. Ty filmy jsou všechny placené jako propaganda. A v podstatě dneska už ta volná kinematografie, jako byly třeba, byla Lůvková revoluce, nebo tak nějak, která se zabývala vzpourou studentů na univerzitě jedné v době 60. let a střelby do těch policejních jednotek, do těch studentů. Takové filmy už ve Spojených státech nevznikají a pokud vznikají, tak vznikají za velmi nízké prostředky a není jim poskytnuta široká distribuce. Čili prostě film je využíván jako propaganda a dokazuje mojí tezi, že neexistuje historie, ale existuje jenom výklad historie. Já bych to ráda přerušila, protože asi vás bude zajímat i to, jak ty filmy vznikají, nebo spíš takhle. Já bych položila tu otázku tak, jestli byste, pane režisére, pane profesore, nemohl říct posluchačům, jak jste přistupoval k Husovi, jak později k Rašínovi, jestliže jsme si řekli někde v tématu od Husa k Rašínovi, protože na mojí dramaturgii asi stejně nedojde, jak to tak vidíme, když tak v otázkách. Ale myslím si, že protože jsem u toho byla u obojího, tak si myslím, že ten proces vzniku těch dvou scénářů a těch dvou děl byl hodně odlišný. Ne. Vážení přátelé, dámy a pánové, tady jste viděli, jak vlastně, když jsou pozváni dva hosté, stačí, když mluví jeden, ale musí mluvit z duše toho druhého. To znamená, že paní magistra Richtová naprosto s tím souhlasila, říkala, že přijede kdykoliv jindy, ale to nebudeme takto hrotit, protože já si myslím, že teď nastává panel a ta možnost pro dotazy, vy jste otevřel celou řadu úžasných témat, jsem strašně rád, že jste hovořil o tom, že ta propaganda stále jako existuje, že se tváříme, že to je prostě jenom jednostranná záležitost, že to bylo kdysi, víme, že to je neustále.